Milí žáci, vítejte na dnešnej videolekcii z českého jazyka a kultúry pro 6. ročník základnej školy. Tématem dnešního videa bude česká lidová pohádka Karel Jaromír Erben Dlouhý, široký a bystrozraký. Jmenuji se Tijana Trbojevič a budu vás dnešní videolekcii provázet. Po této videolekcii budete prispôsobovať prízvuk a intonáciu v rôznych komunikačných situáciách, používať doporučené jazykové prostriedky, pripravovať a formulovať vlastné projevy, správne psát väčšinu známych slov, rozlišovať údaje podľa dôležitosti, vysvetľovať významy, výrazne čísť nahlas, zjišťovať klíčové údaje a rozvíjať osobný potenciál. V dnešní videolekcii se dozvíte, co je to lidová slovesnosť, kdo byl Karel Jaromír Erben a seznámíte se s jeho dílem. Ke sledování videolekcie si připravte sešit, tušku a gumu nebo propisovací tušku a bělítko, tablet, mobil nebo notebook s připojením k internetu. Připomínám, že videolekci můžete kdykoliv zastavit, znovu se podívat a poslechnout, také si zapsat to, co považujete za důležité a video si znovu spustit. Co je to ústní lidová slovesnost? Lidová slovesnost je součást lidové duchovní kultury. Jedná se o literární díla šířena ústně mezi prostým obyvatelstvem. Vzniká už od nejstarších dob, kdy ještě nebylo známo písmo. To použili teprve její sběratele, když se ji v 19. století rozhodli zapsat a převyprávět. Její tvůrci jsou anonymní. Nejdříve se objevují různá pořekadla, pranostiky a příslovy, která souvisí s potřebou sdělit si mezi sebou své zkušenosti s přírodou a vztahy mezi lidmi. Pohádky a povídky jsou často inspirovány lidovými pověrami. Vystupují v nich nadpřirozené postavy, vodníci, strašidla, draci a jiné. Lidová poezie zahrnuje nejrůznější písně, koledy spojené s náboženskými svátky, a zejména lyrické i epické lidové balady. Právě těmi se nechal inspirovat Karel Jaromír Erben. Karel Jaromír Erben byl český historik, archivář, spisovatel, básnik, překladatel a sběratel českých lidových písní a pohádek. Narodil se jako jedno z dvojčat. Pocházel z chudé venkovské rodiny. Karel měl od malička velký cit pro hudbu a ke vzdělání a učenosti ho vedli dědeček a strýc z matčiny strany. Matka si moc přála, aby se z jejího jediného syna stal učitel. Její přání se sice nesplnilo, ale si uvědomila, že dala národu velkého básníka a spisovatele. Výsledkem jeho 20-letého sběratelského úsilí je jedna jediná básnická sbírka balad – Kytice. A co je balada? Balada je báseň se smutným nebo tragickým koncem. Básně předtím postupně otiskoval v časopisech. Sbírka obsahuje 13 balad, které se odehrávají v různých prostředích. Častým tématem v Kytici je láska, hlavně matky k dítěti. Balady, které jsou ve sbírce Kytice, Poklad, Vodník, Vrba, Lilie, Holoubek a další balady. Jak už víte, Erben byl sběratel českých lidových písní a pohádek, které se čtou i dodnes. Nejvýznamnější jsou Zlatovláska, Tři zlaté vlasy děda Vševěda, Dlouhý, široký a bystrozraký,
boháč a chudák, hrnečko varš, pták ohnivák a liška ryška, otesánek, rozum a štiestí, živa voda, drák dvanácti hlavy, ohloupe peciválovi, švec a čert, slepička a kohout, Jirka s kouzou a další. Pro vás jsem si vybrala pohádku Dlouhý, široký a bystrozraky. Pohádku si můžete poslechnout, ale nejdříve se podívejme na nová slova, které možná nerozumíte. Potom zastavte video a do sešitu si neznáma slova opište. Oblda, příliš, trůn, opona, černokněžník, panna, drahokam, komnata, obruč, hostina. Pohádku si můžete poslechnout na těchto odkazech. Užijte si to s pánem Zdeňkem Láhodou. Doufám, že se vám pohádka líbila. Jaké postavy se vyskytují v pohádce? Jaké jsou jejich vlastnosti? Dlouhý umí se natahovat. Široký umí se rozšiřovat, je závalitý a opak od toho je hubený. Bystrozraky má zavázané oči, všechno prohlídne. Král hodný, starostlivý, bojácný, chytrý. Princ statečný, odvážný, smělý nebo nebojácný, vybíravý, moudrý. Princezna prokletá, začarovaná a potom odčarovaná. Černokněžník zlý, špatný. Určitě jste někdy viděli obrázkové čtení. Představím vám obrázkové symboly. Je tu za prvé princ, potom obrázek, pak princezna, černokněžník, dlouhý, široký a bystrozraký, zámek, jedna obruč, dvě obruče, tři obruče, žalud, dub, drahokam, skála, prsten, havran. A teď zastavte video a zkuste si pohádku přečíst sami. Správné řešení. Princ se zamiloval do obrázku krásné princezny. Vydal se do světa, aby ji vysvobodil z moci zlého černokněžníka. Cestou potkal dlouhého, širokého a bystrozrakého a požádal je, aby ho doprovázeli. Společně dorazili do velkého zámku. Hned se objevil černokněžník se třemi železnými obručemi okolo pasu
a privedl princeznu. Černoknežník prikázal princovi, že musí princeznu po 3 noci uhlídať, inakže skamení. I když sa snažili nespať, všichni usnuli a princezna zmizela. Jakmile sa probudili, bystrozraky sa rozhlédl a uvidel princeznu zakletou do žaludu, na dalekém dubu. Dlouhý přinesl žalud, ze kterého vyskočila princezna. Rozlobený černokněžník přišel o první železnou obruč. Druhou noc také všichni usnuli a princezna byla pryč. Bystrozraký ji uviděl jako drahokam v skále. Dlouhý na ramenou donesl bystrozrakého ke skále. Ten svým zrakem propálil do skály díru. Vzal drahokam a honem zpátky. Princezna se proměnila do lidské podoby a černokněžník přišel o druhou železnou obruč. Třetí noc znovu princezna zmizela a ráno ji bystrozraky uviděl jako prsten na dně moře. Dlouhý donesl na ramenu širokého, ten vypil moře, bystrozraky vzal prsten a spěchal zpět do zámku. Prsten se proměnil v princeznu a černokněžník přišel o třetí železnou obruč. Proměnil se v černého havrana, odletěl pryč a všichni byli zachráněni. A jak to v pochádkách obvykle bývá, princi vzal princeznu za ženu a žili šťastně až do konce života. Prosím, zastavte video a doplňte vynechaná slova. Kontrola. Lidová slovesnost je součást lidové duchovní kultury a její tvůrci jsou anonymní. Vzniká od nejstarších dob, kdy ještě nebylo známo písmo. Nejdříve se objevují různá pořekadla, pránostiky a přísloví. Lidová poezie zahrnuje nejrůznější písně, koledy spojené s náboženskými svátky. Karel Jaromír Erben byl český historik, archivář, básník, spisovatel, překladatel a sběratel českých lidových písní a pohádek. Ke vzdělání a učenosti ho vedli dědeček a strýc z matčiny strany. Jeho matka si přála, aby se z jejího jediného syna stal učitel. Její přání se sice nesplnilo, ale si uvědomila, že dala národu velkého básníka a spisovatele. Posledním úkolem této video lekce je sebehodnocení. Tímto způsobem si ověřujete, co jste se naučili, co vás baví a co vás nebaví. Jak jste se při práci cítili? Děkuji za vaši pozornost a těším se na další videolekce.